Čau, tady pan Plešatý. Já vás zdravím u dalšího dílu Plešatého podcastu. Je to vlastně druhý díl, který natáčíme tady v téhleté úžasné budově v centru Karlových Varů. A já tady mám dneska vzácného hosta, který přijel za mnou do tohohle studia, moc krát děkuju, Antonín Téma, který je za prvé profesionálním kulturistou a drážním hasičem. Ahoj. Ahoj, ano. Moc díky, že jsi přijel. Říkám to dobře? Ano, říkáš to dobře. Tak, pojďme na to. Já ještě teda musím poděkovat našemu sponzorovi, a to je 3dplechovka.cz. Pokud byste chtěli, stejně jako já, si udělat takovou jakoby tekutou vizitku, jo, abych neukazoval pořád jenom tu svoji, tak jako třeba i v tomhletom designu, v jakýmkoliv designu si navrhnete, tak se můžete podívat na www.3dplechovka.cz. To je sponzor tohoto pořadu, moc krát děkujeme. Bez nich by vysílat tady z těch krásných prostor nešlo. A já už tady mám první otázku. Drážní versus normální hasič. Co si mám představit pod drážním hasičem? Ten rozdíl není zas tak velký, když uvidíš třeba naše hasičské auto a uvidíš hasičské auto vlastně normálních státních hasičů, tak de facto nepoznáš rozdíl. Rozdíl je v tom, že my jsme jakoby podnikoví hasiči, kteří pracují pro podnik Správa železnic. Jasně. Tudíž vlastně to naše hlavní zaměření je vlastně, co se týče správa železnice a tak. A jsou to hlavně mimořádné události, které vzniknou na železnici. Jo, ale vlastně díky tomu, že nějakým způsobem zasahujeme i v Chebu, že jsme vlastně pod nějakým plošným plánem i v Chebu, tak vlastně děláme jak to, co dělají i normální hasiči, tak plus děláme i ty naše. Jasně, takže můžete se dostat i k zásahu v vozovkách normálního požáru, třeba obytného domu. Ano, to se dostáváme. Byli jste u těch Pražců třeba? Nebo to byl Sokolov, to už asi je mimo váš revír, že jo? No, není to mimo náš revír, ale my jsme zůstávali v Chebu jako záložní jednotka, protože všichni hasiči z Chebu právě tam byli. Takže kdyby se něco stalo mimo tady tu úplně extra mimořádnou událost, tak vy jste byli k dispozici a kdyby potřebovali vyprostit z auta třeba, tak se tam vyjeli vy. Přesně. Normální hasiči teda spadají pod ministerstvo vnitra, vy spadáte přímo pod podnik, která správa... My spadáme pod ministerstvo dopravy. Jo, takhle, takže spadáte taky pod nějaký ministerstvo. Mě úplně jako nejvíc zajímá, co si pod tím mám představit, k čemu standardně vyjíždíte. Teď teda pominu to, že děláte i tu standardní, byť teda jako být hasič není úplně standardní zaměstnání, ale když to vezmu z toho jakoby pohledu, tak co je standardní výjezd? Jako hořící vlak asi u nás v Česku nebude moc častá záležitost. Ne, hořící vlak není, i když teď jsme asi v uplynulých 2 měsících byli 2krát u jakoby hořící lokomotivy de facto. Fakt. Ale nebyla to hořící lokomotiva, ale jenom se stala nějaká porucha na té lokomotivě, nějaký zkrat tam byl a už tam šlo nějakým způsobem jakoby do nějakého požáru, do nějakého vznícení a už jsme nějakým způsobem zasahovali. Ale... Elektrická lokomotiva. Ano. A když tam třeba přijedete a chcete jako hasit nebo začne ten zásah, tak oni se odpojí se asi ty troleje, že jo? Jo, určitě. Je to nějak automaticky? Tam je na to nějaký jakoby plán hašení, kde samozřejmě on samozřejmě už je nějakým způsobem ten řidič nebo ten strojvedoucí jasně. Je nějakým způsobem už jakoby, jak to říct, obeznámen, co má jakoby udělat v takovýhle situaci. Takže on už většinou ty sběrače, tomu se říká sběrače schodí, odpojí, nějakým způsobem vyhodí pojistky a snaží se tak nějak odpojit ty věci, které by mohly způsobovat to napětí v tom. Takže vlastně, když tam přijedeme, tak jenom zkontrolujeme, jestli je to všechno schozený, jestli je řidič v pořádku a tak dále. A samozřejmě, že nemůžeme hasit, dokud ta mašina je pod vlastně pod funkčním vedením. Jo, protože tam furt jsou obrovský ten proud a nějakým způsobem ta voda by s tím nedělala dobře, že jo. To znamená, v okamžiku, kdy vy zasahujete, tak ani ty troleje, ani to vedení není pod proudem. Ne. Jo, takhle. To se zavolá elektrodispečerovi, elektrodispečer vypne ten úsek. My ještě máme takzvaný zkratovací tyče. Ty zkratovací tyče dáme ještě na to vedení v momentě, kdyby se ten elektrodispečer třeba spletl a nahodil to. Tak
ty zkratovací tyče to znova vyskratují, to vedení. Jo? Oni vlastně jsou vlastně drát, který je spojený s kolejnicí a s trakčním vedením. To je taková ta velká páka, ne? Někde jsem to viděl. Není to úhel, že v Praze totiž tohle se řešilo, že se k tomu dostávali vandalové a vyskratovávali ty troleje, ale u vlaku to teda asi není. Ale vím, že v Praze, jak je jakoby vedení tramvajový, takže to tam mají... Dneska se to dělá, bych řekl všechno, už kompletně počítačově je to všechno. Ne, já jsem myslel tady to, jakoby to vyskratování, potom ne, nějaké to zbytkový napětí, nebo něco takového, ne? Ta zkratovací soupravu to vezeme my na autě. Aha. To jsou tyče, dlouhý tyče, který se zavěsí za to trakční vedení, nějakým způsobem se zamknou, aby nevyskočili a vlastně přes drát se připojí k zemnící patce, se připojí ke kolejnici. Jo? A takhle vlastně drží. A kdyby tam přišel proud, tak ono to automaticky vyhodnotí jako zkrat a mělo by to schodit. Jo, takhle, jasně. A pak se chci zeptat, ale ty už si na to odpověděl. Když já zavolám 150, že se něco děje na železnici třeba, jo, nebo něco. To vyhodnocuje dispečer, koho tam asi pošle, že jo, na té tísňové lince, nebo kdo rozhodne o tom, že tam jedete vy? To je takzvaný kopis, který je tady v Karlových Varech a ten kopis vlastně tam posílá nějakým způsobem jednotky, jo, a když vlastně zavolá, dostane se to k ním, tak oni pošlou pro drážní hasiče, jo, nebo pak máme číslo přímo i na nás, který samozřejmě lidi, kteří pracují na železnici, tak ví, jaký je číslo přímo na vlastně drážní hasiče de facto. Ale hasiče správu železnic. Jasně. Ale je možný teda, že když uvidím něco na železnici, že se to k vám dostane a jedete tam. To prostě vyhodnocuje teda někdo. Jo. Není to o tom, že bych si řekl, hele, tohle je jako požár na železnici, kam bych měl asi zavolat. Ne, vždycky 150. To by těch čísel měl člověk. No právě. Jezdíte automa, asi předpokládám. Ano. Jezdíte i vlaky? K zásahu? Ne. Nějaká drezina? Jako oni požární vlaky jako jsou. Jo, jsou nějakým způsobem požární vlaky, ale nevyužívají se takhle, že by je měli na jednotkách hasičů. Jo? Tam prostě my máme normálně jakoby cisterny klasický s nějakým třeba i lepším podvozkem. A pak máme i třeba jako nějaký 8koly a tak dále, kde se trošku líp dostaneme. Máme toho vybavení, co se týče té dráhy, tak musím říct, že to vybavení, co se týče jakoby nějakých aut, tak máme jakoby ještě kolikrát lepší, že fakt jako máme rozmanitý, máme jeřápy, máme plošiny, máme 8kolů, cisternu, jeepy, jo, takže ono nějakým způsobem těch aut je tam spoustu, ale nemáme vlak, jakoby, že bychom jezdili vlaku. Ta 8kola to je Tatrovka nebo něco modernějšího, něco novějšího? My máme jak 8kolu Tatrovku, starší, takovou tu klasickou z té vojny ještě. Jo, ona ještě vevnitř zelená. Fakt? Když otevřu dveře, zevnitř je zelená, zvenku je červená. A pak máme novější, která je na podvozku Scanie a to je jakoby vyprošťovák velký, obrovský. Takže. Když vykolí třeba vlak, tak tam jedete taky vy? Jo. Takže stejně to, co vlastně vidím, že dělají hasiči třeba při nehodách na silnici, tak vy děláte při nehodách na železnici, akorát že s vlakama. Ano. To máte poměrně dost těžší. Dostáváš je to pracuje se mnohem těžším nákladem určitě. No. Dostáváš se, nebo dostal ses někdy do nějaké nebezpečné situace, ty osobně, v rámci zaměstnání? No, nebezpečná situace, ono asi jak to člověk vyhodnotí. No. Já bych neřekl úplně, že jako člověk si dává bacha, aby se do té nebezpečné situace nedal. Ale samozřejmě, když vidíte, že hoří dům nebo tohle, tak nebo visí strom přes trolej a musíte nějakým způsobem ho odříznout, tak už v tom případě bych řekl, že to je pro toho člověka nebezpečná situace, jo, protože ten strom se může nějakým způsobem zoubnout. Je to zase na nějakém trakčním vedení a tohleto. Jsou tam určitý nebezpečí. Ale že bych se přímo úplně dostal do situace, kdy už bych měl jako fakt hodně velký strach, těžko říct, občas je taková ta slepá tma, to je prostě, když jste, dejme tomu, v nějaké místnosti a není v ní vidět, jo, takže prostě je to takový pocit nebezpečí, když to tak řeknu, ale že bych byl jako fakt jako v nebezpečí, že už bych se bál extrémně o vlastní život, málo kdy. Myslím, že když jdeme do něčeho, tak s rozvahou. Jo? Málo kdy tam člověk vlítne, jak to vidí v amerických filmech, prostě přijde barák, vlítne dovnitř, hoří, nehoří, prostě jdem zachránit, takhle to úplně není. No. Vždycky je to nějakým způsobem plánovaný, promyšlený a tak dále. Já jsem někde četl, že hasič může ohrozit svůj život, pokud zachraňuje život cizí, ale nikdy ne kvůli majetku. Platí to, nebo ani ta první část neplatí? No, může. Ano, je to tak, tam potom je nějaký čas z prodlení a tak dále, ale
Jak se říká, nejhorší, co je, že musíte zachránit hasiče. Jo? Jasně. Prostě za mě si myslím, že není vždycky úplně nejlepší se tam hrnout hlava, nehlava prostě. Vždycky by u toho člověk měl přemýšlet, co se mu může stát a tak dále. No. Když teda hasíš i domy občas, jak to probíhá standardně? Protože ty říkáš, že ať si to člověk nepředstavuje jako v těch amerických filmech a seriálech. Jak si mám představit? Znamená, vy dostanete hlášení nebo dostanete nějaký avízo z toho dispatchingu? Já nevím. Vyhlásí se poplach. A teď teda, co se děje? Já tady mám i poznámku sjezd po tyči. Jak to funguje jako? My teda tyč nemáme. Máte, jo? Nemáte. Nemáte, jo? Nám teď dělají nový útvar a tam by možná už měla být. Fakt. Ale my tyč nemáme, takže my se běhneme schody. Dobře. Rychle se musíme oblíct, samozřejmě, vlízt do auta. Člověk musí na sebe navlíknout nějaký dýchací prostředek a tak dále. Připravit se kompletně k tomu požáru a do 2 minut musíme samozřejmě vyjet. A potom teda přijedete, já nevím, jestli třeba můžeme třeba nějaký konkrétní zásah, já nevím, ty bytový domy, to je to, co by mě asi děsilo nejvíc, jo? Prostě několik pater, od někud se valí dým. Nevím, jestli v Karlových Varech v poslední době něco takového, nebo na Karlovarsku takhle a Chebsku, jestli něco takového bylo v poslední době, nebo jestli jsi něco takového zažil. Byl jsem třeba, když v Chebu hořel Hotel Stein, tak to bylo taky zajímavý. Takže takhle přijedete, tak jak si to popsal a co se děje dál? Přijedeš, už vidíš, že nějakým způsobem to hoří, takže čekáš na takový ty první rozkazy od velitele, ten tě někam pošle, tahat třeba nějaký proud, dejme tomu, jo? Takže vytváříš nějaký proud z nějaký strany, aby to bylo nějakým způsobem pod kontrolou ten oheň, roztáhneš hadice, napojíš, proudnici chytneš a hasíš, jo? A teď koukáš, čekáš na nějaký další... A hasíš, že ti do toho vstupuje, jako vběhneš teda do toho domu a hasíš zevnitř, nebo... Ne. To málo kdy, jo. Vždycky prvně většinou zvenku. A teďko, taky už jsem byl u baráku, kde bylo nám řečeno, že vevnitř někdo je, že tam někdo zůstal. A to se děje co? To je asi z jiný postup potom. Stejně se furt hasí venku, dokud se trošku ty plameny neproberou, jakoby trošku neudělá ta kontrola nad tím požárem. Jo? A v momentě, kdy už se vidí, že ten trošku ustal a je nějaká možnost tam vlízt a ten barák vám de facto nespadne na hlavu, tak potom většinou velitel zásahu vyhodnotí, že třeba jde dovnitř nějaká průzkumná skupina. Aha, jo? Takže vždycky až jako ve druhé fázi. Ono záleží, v jaký fázi požáru to je. Jo? Když tam člověk přijde a vidí, že třeba hoří jeden pokoj a další 2 jsou v pohodě, tak samozřejmě, že nebude čekat, než se uhasí ten jeden pokoj. Jo? Tak když to vyhodnotí, tak tam pošle hnedka lidi, ten velitel zásahu, a zatím ostatní hasiči třeba hasí ten jeden pokoj. Jo? Ale tady zrovna u čeho jsem byl já, u toho domu, kde jsme měli nahlášeno, tak to už bylo tak už to moc hořelo, že poslat dovnitř hasiče by bylo prostě absolutně nesmysl. A ten Hotel Stein, tam teda byli lidi vevnitř? Tam jsme dělali průzkum i při hašení. Tam vlastně se trošku začalo hasit, skrápilo se to všechno, dostalo se to, ale některé vlastně ty pokoje byly trošku dál od toho. Takže jsme nějakým způsobem zrovna já s mýma kolegama dělali průzkum těch pokojů a naštěstí jsme tam nikoho nenašli, ale normálně jsme vtrhli do pokoje s dýchacím prostředkem, trošku to tam hořilo tohle, tak jsme prohledali věci, kde by mohly být, jo, to se člověk kouká i pod postel, protože člověk, když pak má strach, nevíš, kam zaleze. Jasně. Takže postel, skříně, koukneš všude, kam můžeš rychle a do dalšího pokoje, jo. Snažíš se mluvit, tady asi či je tam někdo a tak dále. Vykopli jste dveře? Nebo jak jste se dostali do těch? Tam jsme zrovna vyráželi sekirou. Sekirou, no. No já teda, co mám pocit, teda ne, že bych vykopával v životě hodně dveří, ale už jsem se párkrát dostal do situace, že spousta těch dveří a je jako hodně bezpečnostních. No ne, naopak právě, že třeba jakoby v těch hotelích, tam teda v hotelu jsem nikdy nevykopával dveře, ale co tak koukám, tak v těch hotelích mi přijde, že do toho stačí jako kolerem nebo podrážkou. No. Máte ještě jako podrážky asi úplně z jiného materiálu, než jsou standardní boty, předpokládám. No, tak máme takzvaný hikesy a to jsou takový těžký boty s ocelovou špičkou, samozřejmě ještě proti nějakému jako elektrickému vedení nebo takhle, ale neřekl bych, že je to s nima snazší. A my jsme to teda nevykopávali. My v tom autě máme docela hodně těch věcí, kterými si můžeme pomoct.
toho vybavení je hodně, takže v momentě, kdy už někde otevíráme byt, tak se to dá dělat spousty věcma. Jo? Buď je přímo nějaký otvírání na byt, kde se snažíme vytlout spadku, dejme tomu a tak dále, aby, když víme, že je otevřeno, tak takový jakoby sada na otvírání dveří se tomu říká, nebo když musíme násilím, tak máme takový jako hydraulický zařízení. Tak nějaký roztahovák? Ano, přesně, třeba roztahovákem roztáhneme futra, tím otevřeme dveře. Jo? Ta sekira, to je takový jako zase tam byl nějaký čas z toho zprozlení, kdyby tam někdo byl, tak v tu chvíli bylo nejjednodušší prostě vzít sekirku. A jde to rychle tou sekirou? Tam docela šlo. My jsme vlastně vytloukli tak 5 pokojů, pak jsme narazili na recepci, kde byly klíče od ostatních pokojů. Takže, ale neviděli jsme to, že jo? Takže prostě řekli jsme si, že půjdeme zprava, protože to hořelo zprava, hořela střecha, dole byly pokoje, tak jsme šli zprava prostě pokoj po pokoji a 5. pokoj prostě byla recepce s klíčema. No, takže... A tak ono stejně potom zorientovat se, který klíč. No samozřejmě, ono to jako popsaný bylo, ale ta sekirka byla rychlejší. Ale ještě, ty jsi sám říkal bezpečnostní dveře, narážíte na to často a jako jak se přes to dostat, protože co jsem se tak jako bavil, znám tady vlastně majitele, nebo bývalýho majitele tady provozovny těch bezpečnostních dveří a ten říkal, ale jako přesto se dostat, to je jednodušší kolikrát vysekat ty futra, jo, jako s bíječkou. Jak se dostáváte do takových Když jsou fakt jako kvalitní bezpečnostní dveře, tak vím, že se to kolikrát řeší třeba tak, že když je tam balkon, je tam otevřený okno, tak si zavolat prostě žebřík nebo plošinu. Jasně. Jo, a vzít to přes ten balkon nebo přes ty, než aby se tam člověk de facto musel dostávat přes ty bezpečnostní dveře. Jak rychle se dostanete většinou k zásahu? Protože asi jako drážní hasiči máte jiný okruh, mnohem větší předpokládám než standardní hasiči třeba tady v rybářích. Tak jak daleko působíte od zbrojnice? No, neřeknu ti přesně, kolik je to na kilometry, ale dejme tomu, naše základna je v Chebu a jezdíme třeba i k Boru u Tachova. Až Boru u Tachova? No, takže to je přes hodinu cesty, někdy se stane, přesně, někdy se stane, že v té cisterně sedíme hodinu. Fakt, jo. Takže občas prostě, ale ono to přeberou jako jednotky místních a my to přebíráme v momentě, kdy tam dorazíme. Jo. Je to vždycky, jelikož je to jako nějakým způsobem naše, tak tam musíme dorazit nějakým způsobem, to náš velitel převezme, zkontroluje, jak je na tom ta trať, zase to podá nějakou zprávu, další musí sepsat o tom zprávu a tak dále. Ale občas je to tak, no, že tam prostě někde, dejme tomu, vlak přejede člověka a my tam jedeme třeba hodinu. To znamená, něco se stane na železnici, první k tomu přijede prostě místní hasičský sbor a vy tam musíte přijet, protože vlastně to pod vás jakoby spadá, ale už tam nějaký zásah v tu chvíli probíhá, když už jste na místě. Třeba v tom Boru si umím představit, že tam, že jo, v Boru jsou hasiči, v Boru u Tachova? V Tachově. A to je taky dálka, to je víc než tak 20 minut z Tachova do Boru. To taky není úplně. A oni tam budou možná ještě nějaký dobrovolné jednotky, já přesně úplně nevím. Takže on ten kopis většinou vyšle těch jednotek zpoblíž, má nějakým způsobem zpracovaný ten plán, že ty hasiči tam většinou dostanou se včas. Dobrovolní hasiči, jak tohle funguje? Protože to by mě zajímalo. Ty jsi profesionální hasič, znamená, ty seš v době nějaké pohotovosti na té zbrojnici, říkám dobře zbrojnice nebo základna stanice. Ano, může se takhle říkat. Ale ty kluci, co to dělají jako dobrovolníci, tak ty jsou doma, že jo, v tu chvíli většinou, nebo... Není to úplně pravda. Ne? Ono záleží ještě, jaký je to druh té dobrovolné jednotky, jo. Protože jsou dobrovolné jednotky, kde ano, jsou ty hasiči doma a nějakým způsobem mají výjezd třeba do 10 minut a když to zahouká, nebo jim to zahouká dneska už na mobil, tak běží do té hasičárny, výjíždí a tak dále. Oni třeba nemůžou pít jakoby vůbec, nebo je třeba z té celé jakoby jednotky těch dobrovolných hasičů třeba půlka, která má nějakou pohotovost a nemůže pít, nebo je to, že zavolají a Franta řekne, hele, sorry, jsme na oslavě, nebo jak to? Ne, oni mají nějaký plán samozřejmě. Nějaký plán, kde mají určený, kdo je nějakým způsobem v pohotovosti, jo, tu pohotovost mají třeba i placenou a tak dále, anebo jsou přímo i na té hasičárně. Jsou dobrovolné jednotky, kde fakt na té hasičárně nějakou dobu drží pohotovost a čekají, než vyjedou prostě. No. Takže dá se říct, že i ti dobrovolní hasiči jsou jako poměrně dost profesionální, že to není prostě parta kluků, kteří jednou za rok si udělají soutěž a pak jako pokuřujou po hasičárně a pak jedou někam jako odstranit paře z cesty. Ne, jsou to jako hodně vycvičený teda chlapi. Většina těch dobrovolných hasičů většinou pracuje třeba
takhle u nějakých hasičů, jako třeba u státních, nebo to i od nás spoustu kluků, kteří jsou u mě v práci, tak ještě ve svém volnu dělají třeba dobrovolný hasiče. Aha. Takže opravdu ty kluci kolikrát prostě nejsou, že by to byli takový, jak vidíte zrovna teďko, myslím, že dávají ten v televizi, jak se to jmenuje teďko, ten seriál o těch hasičích. To nevím, moc na telefonu ne, tam myslím, že Petr Rychlý tam hraje toho hlavního hasiče a tak to je přesně takový typický, jak si člověk představuje ty dobrovolný hasiče. No. Ale to mě teda překvapilo, protože jak jsi zmínil ten Bor, tak my tam vlastně máme chatu, kousek od Boru a my jsme vlastně tehdy byli na chatě a malej měl něco, museli jsme do Plzně na pohotovost. Dojeli jsme do Plzně na pohotovost, vracíme se a strašná bouřka a vlastně k nám na tu chatu vedou 3 příjezdové cesty, projeli jsme 2 neprůjezdný, dojeli jsme do 3. A já nevím, to mohlo být 20 minut do toho, co ty stromy popadaly, už tam prostě byli chlapi v těch mundurech hasičských, jak tomu říkáte, to asi nejsou uniformy, to jsou oblek? Ochranný oblek? No samozřejmě to nějakým způsobem ochranný oblek. Prostě byli tam hasiči, pravděpodobně asi dobrovolní, protože to bylo kousek od Boru. To byla vlastně cesta mezi Borem a Bělou nad Radbuzou. A bylo to neuvěřitelné, prostě už tam odstraňovali a my jsme třeba během 10 minut projeli, jo, s tím nemocným dítětem, což jakoby, už jako teda z pohotovosti, na druhou stranu by jsme byli nervóznější. Ale přišlo mi to teda úžasný, že takhle rychle, a to je asi díky té síti těch dobrovolných hasičů, že tady asi v Česku. Určitě. To je teda, to bylo těch něco... dobrovolných hasičů, těch jednotek bych řekl, že je mnohem víc než klasických státních. Jakoby. Jasně. Takže tady v těch kalamitách nebo takhle bych řekl, že je to právě že se to rozhodí, no. Já jsem přemýšlel, jak jim poděkovat, protože v tu chvíli já jsem jim byl hrozně vděčný. Jsem si prostě říkal, hele, tady jako... A člověk se i cítil jako hrozně dobře v tu chvíli, protože říkám, hele, tady prostě je něco, tady jsou 3 neprůjezdné cesty a oni prostě už takhle rychle tady zareagovali, říkám, to je úžasný. A teď člověk neví, jak jim poděkovat, jo. Prostě já tam sedím v autě, teď oni prostě koukají, že jo, prostě samozřejmě slunný světla, jim nepálí do očí. Ale stejně si člověk připadá blbě, jo. Oni tam makají, já tam sedím v autě vyhřátým a oni tam prostě makají. No. A já říkám, jako teď se cítím jako fakt blbě, jako to, jo, člověk by nejradši vystoupil z toho auta, prostě jako flašku a pomodéru, jo. Ne, ale opravdu, jako, protože to, že se dostaneme na tu chatu, prostě tam, a ten český les je takovej, že nevím proč, jestli je to nějaký dědictví, prostě nějaký špatný výsadby stromů, nebo jestli jsou, nevím, ale tam jak zafouká, tak vždycky prostě přes cestu padají stromy, jo, tam, takže oni jsou na to asi zvyklí. Ale to teda musím říct, že byl jako fofr a říkám, stále jsem okýnko, moc krát děkuju, teď na mě koukal, říká, jako, jste za blbce, proč mi děkuje, jo. Ale ne, to fakt jako bylo neuvěřitelné. Takže on by asi neřekl, že to... Jsou rádi lidi, jako by si myslím, když jim jako poděkujou nebo to. I kdybys vylez z toho auta, tak si myslím, že by tě poslal zase zpátky si sednou, že to udělají, jako, ale... Jako, to by bylo, protože abych tam, jako, kdyby mi dali do ruky tu motorovou pilu, jo, tak já tam pořežuji i sebe, jo. Já jsem jako 100% nevéhlo, jo. Bych mohl možná svítit mobilem, teda. Ne, to vadí, už si to všechno tady tohle. Jo, jasně, to vadí. Ne, ale jako musím říct, že přestože to byly pravděpodobně dobrovolní, tak i ta technika, všechno bylo to. Jo, ono opravdu některé ty jednotky těch dobrovolných hasičů jsou fakt skvěle vybavený a jako třeba bych ti tak nějak při to Ostrov u Karlových Varů. Tam je jednotka dobrovolných hasičů a mají skvělý vybavení třeba. Jo. Chodov jsou taky dobrovolní hasiči a taky jsou jedni z těch, kteří čekají na té základně jako to. Jo, ještě třeba Nejdek mě napadá nebo takhle. To jsou všechno takové ty oblasti, kde ty vlastně státní hasiči jsou jakoby daleko nebo nějakým způsobem a tyhle ty hasiči tam mají docela dobrý vybavení, jo. Super, to jsem vůbec nevěděl. Já jsem fakt měl tu představu těch dobrovolných hasičů, co prostě si udělali táborák a udělali nějakou tu soutěž. Kolikrát mají možná i lepší vybavení. Fakt, jo. No a jaký je teda rozdíl jakoby v tom profesionálním hasičem a tím dobrovolným? Jako... Určitě tím, že ten profesionální hasič to dělá za nějaký plat, že jo? Nějakou ale pokud jsou na té zbrojnici, tak stejně asi něco dostávají. Nebo... Určitě. Já jsem, ale jak kde teda asi, nevím přesně, jak oni to mají domluvený, každý trochu to, ale bych řekl, že furt to není tak placený, jako když prostě dělá normálně práci asi. Možná by měli být takhle zaplacený, protože fakt to jako... že máme tady na každém kroku prostě někoho, kdo prostě přijede s motorovkou, vyprostí z auta, to je masakr. Chci si tě zeptat, ty řídíš tu cisternu nebo ne? Ne, já nejsem strojník. Ale sedíš tam, co jak reagují řidiči tady? Třeba co si všímám v Praze, že tam se to hodně posunulo, že tam prostě jedou hasiči, jede záchranka a musím říct, že ta záchranářská ulička tam jako funguje. Jako fakt jsem jakoby v tu chvíli si říkám, hele, tak konečně ty Češi to pochopili, je to super, mám z toho radost. A
Co tady? Jo, funguje to. Ty lidi ví, co zhruba dělat, ale prostě občas za zmatkou. Za zmatkou, ale jako není v tom úmysl, že jo? Ne, asi ne úplně. Občas přehlídnou, je takový prostě to, že posloucháš nahlas hudbu, nekoukáš. Jasně. Jo, myslím, že to je tak možná rok, 3/4 roku, nevím teď přesně jak dlouho, co do nás na křižovatce vrazila paní. Jakoby. Takže stane se. Ale většinou koukají, dají na stranu, vidí tohle. Akorát jediný, co bych tak nějak řekl, jestli to tady posloucháte a uvidíte hasičský auto, tak za každou cenu nemusíte rychle brzdit a jet ke krajnici. Protože mi kolikrát za váma s tou cisternou jedeme fakt rychle. Jasně. A teď v protisměru jede auto a vy zabrzdíte a rychle ke krajnici a my si úplně nemůžeme dovolit hned to švihnout do protisměru. Takže jasně. Ono ta hasičská cisterna nejede 200. Ona jede 100. Když jedete někde na silnici, kde se dá držet kilo 20, tak nemusíte za každou cenu prostě brzdit, jo. Ona buď vás nedojede, nebo dojede. Když víš, že pojedeš 120 tamhle do kopce a ona 120 nepojede třeba. Takže není potřeba za každou cenu úplně uhýbat až do polí, jo. Kolikrát prostě i vidíme třeba řidiče kamionů, teďko tam jedeme a ten řidič, ač nesmyslně, jeli jsme třeba na dálnici, jeli jsme v levém pruhu, jedeme vedle kamionu a nevím, proč ten kamion najednou z ničeho nic úplně totálně odbočil až na krajnici. Říkám, tam prostě bude měkká krajnice nebo něco a může být z toho průse. Jako, a my jsme prostě měli úplně volný pruh. Prostě zbytečně kolikrát. No. Chci u toho trošku přemýšlet, že ne zbytečně za každou cenu brzdit a totálně to. Někdy je lepší fakt počkat, až vás dojedeme, nebo nějakým způsobem počkat, až někde bude ta odbočka nebo něco takového. Já vždycky přidám, abych jako nedělal překážku, dojedu právě zastávka, autobusová záliv, tohle. A pak třeba miluju, když jako někdo řekne, ale co ten tady jde pomalu a před deftě, říkám, sakra, já jsem pouštěl hasiče. Jasně. A co mě teda štve v Praze, jako takový, hlavně, jako teď se nechci dotknout řidiček, určitě je spousta dám, který řídí líp než chlapy, ale co si všímám, jede sanitka a teď tam je červená, jo. A ta sanitka a ta řidička jako úplně takhle stočí ten volant a těma centimetrama popojíždí té čáře, ale ta čára je zeď pro ní, jo. A ona jí neprojde a ta sanitka prostě dělá houká, jo. A ona, ale já tu červenou prostě nemůžu projet, hele, jako ať klidně umře, jo, v té sanice, ale já prostě neprojedu tu červenou. Já tohle já nepochopím, což já si myslím, že vlastně i na to myslí předpisy dopravní, že pokud za mnou jede sanitka, tak vlastně můžu uhnout do křižovatky. Jo, myslím, že jo. Já si myslím taky. Jako já to dělám vždycky. Za mnou, když jede sanitka, tak prostě samozřejmě neskřížím, že jo, ten směr těm autům. A oni hlavně ty auta většinou zastaví i v těchto směrech, jo. Takže ono si myslím, že když tam najede trošku, pustí tu sanitku, pak se souvne. Ani couvat, tak ono potom už stejně padne zelená člověk, nebo jo. Ale jo, to vždycky vidím a říkám hlavně ty řidičky, prostě hele, ta červená je pro ně zeď, teď ta čára, teď oni se tady jako koukají, jako ještě můžu ten v té sanitce jeď ty dáno. Takže tady jako moc semaforu není, že jo, tady nemoc světelných křižovatek ve Varech, jsme vesnice. Jo, no. Ale dobře vybavená a teď nemyslím jenom Vary, že jo, protože ty máš Cheb, ale i do Varu jezdíš teda asi, že jo, jakoby. Jo, i ve Varech. Takže i tohle je tvůj revír. Tady taky vedou koleje. Jasně, máme 2 nádraží. Jo. Horní a dolní, jestli se nepletu. A nejzajímavější zásah, co zažil? No třeba říkám, byl ten hotel Stein, kde to vypadalo zajímavě. Nejzajímavější. Ještě jsme hasili takový hangár, to byl hangár nějaký dopravní společnosti, vevnitř mohlo být tak 13 kamionů a ten hangár byl celý z Eternitu, jestli to něco říká. Jasně, to je ten karcinogenní látka. A on Eternity se zahřeje, tak on jakoby nějakým způsobem jako vybuchuje a střílí. Jo, takže... A ještě rozprašuje to, co by se asi nemělo moc dýchat, že jo? Takže to byl jako taky zajímavý případ. Tam snad jsme měli i nahlášení, že by tam někde měl být hlídač, ten tam nikde nebyl. Ježiš. Takže buď utek, anebo prostě se ani nenašel, ani vevnitř se pak nenašel. Tak asi neuhořel. Tak asi neuhořel. No. Chci si tě zeptat, každý ten člen vlastně toho týmu má svůj úkol, nebo děláš to, co je v tu chvíli potřeba? Jako jestli jste, já nevím, teď si to nemůžu stavit, kolik je posádka třeba toho vozu standardně? 4? 5? Jezdí se 2+1. Aha, a každý vás má nějaký speciální úkol, nebo jo, prostě umíte všichni všechno? Nebo 4+1. Každopádně není to tak, že by tam byl určený úplně přesně, že ty budeš na proudnici, ty budeš u rozdělovače. Ono de facto nějaký cvičební plán by tak měl být. Jo? Dejme tomu cvičební plán, co se učíme v klasické škole, dejme tomu, tak když to blbě řeknu,
tak je dělaný tak, že jsme čísla. Hasiče, 1, 2, 3, 4, strojník a velitel. Jo, takhle většinou jezdí, když je plný stav. Takže... A strojník je řidič teda, jestli se pochopil správně. Strojník je řidič. Strojník je řidič. Jo, takže tohle je vlastně plný stav toho auta. A v těch cvičebních plánech, co se hasiči učí, tak je třeba 1 rozhazuje tudle a tudle hadici, 2 rozhazuje tudle hadici, 3 je na rozdělovači, jo, a tak dále, ale u zásahu to tak úplně není. U zásahu prostě vyběhneme a nějakým způsobem se všichni snažíme pomoct a někdo veme prostě proudnici, veme hadice, další veme rozdělovač, jo, běžíme, nebo třeba ty zkratovací tyče a všechno si to ještě tak nějak koriguje velitel. Ten poslouchá ještě velitele zásahu, když není velitel zásahu přímo on a koriguje nás celkově. Takže dá se říct, že to, co je potřeba, tak v tu chvíli děláte. Přesně. Takový běžný den hasiče, jak vy sloužíte? Máte 24 nebo jak to funguje, jak to je? Máme 24, z tohož je 16 hodin, dejme tomu, nějaká vykonávaná činnost a 8 hodin pohotovost. A vykonávaná činnost si mám představit co? Je to takzvaný jako práce, která je potřeba dělat na té základně. Jo? Děláme, dejme tomu, jsou třeba, říká se tomu jako parkový dny, kde se dělají všechny auta. Jo? Ty auta se čistí, dolejvají se kapaliny, foukají se kola a tak dále. Jo? Pak třeba dejme tomu agregáty. Jo, ty věci v těch autech, aby to bylo všechno dolitý, aby ty pily byly nabroušený, aby to všechno fungovalo, aby jsme přijeli k tomu zásahu a všechno to prostě fungovalo. Plus máme ještě my zrovna jako drážní hasiči nějakou činnost, jako občas nějaký, on se tomu říká zočky, což jsou prostě nějaký úkoly jako třeba kácení stromů. Jo, tamhle, dejme tomu v pondělí přijdu do práce a bylo mi řečeno, jedete tamhle kácet stromy. Tady jsem třeba kácel v Karlových Varech, jak se jede na Březovou, tak tam vede ta trať a dělali tam nově ten most, ten viadukt tam dělali nově. A tam u toho jsme káceli stromy třeba, jo, protože to tam bylo nad drátama a ještě to bylo vlastně nad silnicí, takže to bylo rizikovější tohle a to jsme káceli my jako hasiči. No. A když vlastně máte těch 16 hodin tu činnost třeba doplňování těch kapalin a tak dále, nebo tady ta údržba těch strojů, tak v tu chvíli vy můžete jít k zásahu, nebo to je doba, kdy? Ne, to určitě můžeme jít k zásahu. Jo, tam v momentě, kdy vyhlásí poplach, tato činnost automaticky ustává a jede se hlavně k zásahu. Takže vlastně v průběhu těch celých 24 hodin vy můžete kdykoliv dostat jakoby rozkaz k tomu, abyste někam jeli. Ano. A těch 8 hodin pohotovost... To je jako na spánek, no, dejme tomu. A vy nevyspíte se asi, ne? Jako... Jo. Není zásah vždycky. Ne. A je ta situace jakoby stejná u těch jakoby klasických hasičů, že jako těch 8, že já si představuju, že během té pohotovosti 2krát probudí a 2krát jdou někam něco řešit, nebo není to obvyklý. Nebo během té vaší pohotovosti je zase ještě někdo jakoby na té jakoby ostré službě, nebo jak si to mám? Ne, přesně. Jo, ono nás budí. Ale ono třeba u nás konkrétně to není tak moc častý. Samozřejmě, když to budou hasiči, třeba jsou jednotky, které jsou vytíženější, v Praze dejme tomu, nebo takhle, prostě víc lidí, víc těch věcí, které se můžou stát a tak dále, ale u nás třeba dejme tomu, já nevím, z těch 10 šichet, co máme v měsíci, průměrně 3 až 5 šichet se stane, že nás prostě v noci zbudí na nějaký strom, sražený zvíře. Asi nemáte radost. A tak dále. No, radost. Ono to není moc. Jasně, že člověk, ono je nejhorší, v jaký fázi vás i zbudí. Spánku, jasně. Ono nejhorší je takový to, když usnete a za hodinu vás budí. To prostě člověk vstane a teď najednou otevře oči a co mám dělat? A než se rozkouká a už musí za 2 minuty sedět v autě a oblíkat se, takže kolikrát je to šílený. No. To je lepší neusnout, než tu hodinu spát. No, jenom, že... Ale člověk neví, že jo? Přesně, člověk neví, že tě zbudí za hodinu. Ty vlastně jdeš spát po každý s tím, že se nemusíš vyspat, jo? Teda to bych Už se mi stalo, že mě zbudili za hodinu a do rána jsem u toho požáru byl, jako jo, takže pak už, jenom se říká, už pak stejně, když si pak jde člověk lehnout a má třeba další hodinu taky akorát víc rozbitej, takže kolikrát lepší nespat, no ale. Platově, je to, nechci konkrétní částku, ale je to zajímavý platově, nebo člověk musí být srdcař a dělat to, protože ho to prostě baví a že chce pomáhat lidem? Nebo jako ty peníze jsou aspoň nějaký? Mercedesu jsem nepřijel. Aha. Taková oktávka. Můžeš říct nahlas. Ne.
Neřekl bych, že je to úplně špatně ohodnocená práce, ale zase to není práce, kde bych byl úplně nějak fakt jako za vodou, jo. Trochu lepší průměr, no. Jasně. Takže ale není to vyloženě mizerně zaplacený, to ne. Ne, nemám takový pocit, že by byl úplně jako podhodnocený těžce. My těch peněz ještě zůstaneme. Ale vždycky bych chtěl brát více. Tak kdo ne? Oni nám teď mají zase sebrat, nebo co? Takže... Sebrat? No já jsem slyšel, něco se říká. To snad ne. Ale on už totiž opad covid, ne? Takže už nejsme tak důležitý. Ale to přece, já jsem myslel, že vždycky jako těmhletěm povoláním se naopak vždycky přidává. Teď nám hrozilo, že budou vlastně hasičům ubírat nějakých, nevím, 5-10%, něco zase takového, nevím přesně. Vím, že se to tam mezi chlapama povídalo. To snad ne. Že to hrozí, že potřebuje někde sebrat prachy a že budou brát nám, no, takže... Tak budeme doufat, že ne. Doufám v to furt ještě. Zatím to nepřišlo, tak super. Já u těch peněz ještě zůstanu. Ty jsi profesionální kulturista, náš Instagram to hodně bavil, jsi tady musel napsat. Malej Toník. Jsi jako fakt malej Toník. Když jsi vystoupil z toho auta, podával mi ruku, tak já říkám, snad mi ji nedozdrtí. ukáž na kameru ruce, protože to je jako, to je neuvěřitelný. A máš ještě YouTube, ten se jmenuje... Jak ten tvůj kanál? YouTube se jmenuje Antonín Téma. To je jasně, takže tvoje civilní jméno. Co si můžu představit pod pojmem profikulturista? Není to tak úplně, jak to vyzní jako u těch hasičů. Není to úplně práce, která by mě mohla nějakým způsobem zaopatřit. Takových kulturistů je málo, kterým to vydělává, bych řekl, na živobytí. Ale je to nějakým způsobem, kam se člověk dostane v tom soutěžení. Jo? Protože v té federaci třeba, kde jsem soutěžil teďko, tak když vyhraješ nějakou soutěž, vyhraješ ji absolutně, tak a ta soutěž je nějakým způsobem prestižní, tak dostaneš za tu výhru ti nabídnou takzvanou profikartičku, profikartu. Ta tě vlastně potom oprávní v tom startovat s profikulturistama, dejme tomu. Ale není to úplně tak, že v momentě, kdy vyhraješ profikartu, tak už si to může vydělávat a čau hasičino a já budu dělat jenom tohle. Ale jako je to reálný, že časem by k tomu mohlo dojít? Jsou tam ty peníze v té kulturistice v Česku, nebo jakoby je to jako spíš... Nemyslím si, že to je sport jako fotbal nebo hokej, kde by někdo... Jako no, dá se vydělat nějakým způsobem na těch věcech okolo, co k tomu nějakým způsobem patří. Člověk pak může předávat ty informace dalším lidem, trénovat další lidi, jo, ty zkušenosti, to si může nějakým způsobem spoplatnit, anebo dejme tomu, je pár kulturistů, který pak založilo svůj biznis na doplňkách stravy a tak dále, jo, takže nějakým způsobem se z toho dá nějakým způsobem dál jako dostat k nějakým větším penězům, ale ta kulturistika přímo není, že bych vyhrál nějakou soutěž a měl z toho tolik peněz, že by mi to stačilo, abych se tím živil. Jasně. Ne, já tady mám právě otázku, která jako s tím souvisí. Já jsem rád, že jsi ten fotbal zmínil, protože u fotbalu je to jasný, tak když hrát do Sparty a už od nějaké poměrně nízké ligy, že jo, ten fotbal, to je u nás úplně něco jiného, takže tam už dostávají peníze snad i, jak se tomu říká, pralesní liga, tak tam už možná něco dostaneš, ale u té kulturistiky jako od koho by ty peníze? Od sponzorů nebo za to, že vyhraješ nějakou soutěž? Nebo existuje, jako tam asi není, že žádný tým, že by si teďka šel tady za Duklu trénovat a oni ti dávali prostě 30 měsíčně. Ne. Tam je to přesně, jak říkáš. Buď je to, tam dostáš peníze právě v té profi kulturistice, už bys měl za tu výhru, nebo už za tu výhru většinou dostaneš nějaký obnos, jo, tam už se dá vyhrát peníze. Ale říkám, není to tolik, anebo jak říkáš, od sponzorů, když pak člověk chytne nějaký dobrýho sponzora, který ho chce nějakým způsobem podporovat, tak mu třeba je ochotný dávat nějaký peníze měsíčně, aby mohl. Jo? Ale to zase jde o to, jaký je to sponzor, jo? Protože jsou i sponzoři, kteří ti dají třeba jenom doplňky stravy. Jo? A pak jsou sponzoři, kteří jsou schopní tě zaplatit nějakým způsobem i soutěže a tak. Ale to by si musel jako sehnat sám toho sponzora. Za tebou, nebo je za tebou někdo, jakoby já nevím, když budu hrát ten fotbal, tak budu chodit každý čtvrtek prostě na trénink. Říkám třeba nesmysl, jo? Když tak napište do komentářů, pokud někdo hrajete pralesní ligu nebo něco takového, jak to funguje. A tak budu chodit v úterý a ve čtvrtek na trénink, po práci a budu mi platit. Jo, a daj mi nějakou korunu, jo. Já nevím, jestli to bude 5, 10, 15, 20 tisíc tady v těch nízkých soutěžích. Vy taky můžete napsat, to je docela zajímavý. Protože to mě zajímá, to mi napište do komentářů.
a jednou za čas bude nějaký zápas, že jo, a tak dále, ale asi mi poběží od toho klubu nějaký ten, protože že jo, i ty velký kluby mají jakoby v nižších soutěžích, že jo, ty týmy. V kulturistice je něco takového, nebo vůbec? Nemyslím si a nevím o tom, že by byl nějaký jako tým, kde by ti platili. Takže jsi vyloženě solista. Tak je to většinou asi sponzor, jo, takže ty jsi sám za sebe. Jeho merch a on ti za to de facto nějakým způsobem platí. Ty mu děláš reklamu tak dále a on ti jako platí. Takže ty si sám platíš trenéra, jestli využíváš trenéra, nebo asi v začátcích si určitě využíval trenéra, nevím jestli i teď. V začátcích ne, ale teď ho mám. Teď, takže opačně, dobře, ale toho si platíš teda ze svýho. Ano. Prostě ze svýho platu zaplatíš trenéra, ze svýho platu si platíš prakticky všechno. Já mám ještě takový štěstí, že sponzora mám. Jo, máš sponzora. Mám a můžeme ho klidně zmínit. Dobře, tak je to Santo Gymwear, což je sportovní firma oblečení na míru, dělá jak pro fitness, tak... Jsi mi sebral otázku teďka. Pro fitness, tak dělá teď i pro motorkáře a tak dále, pod kombinézy, funkční oblečení. Je to můj kamarád, který nějakým způsobem se rozhodl, že mě bude podporovat a mám od něj nějaký, dejme tomu, nějakou podporu. Jasně, no? Jasně. Ale to je zase něco, co jsi vyjednal prostě sám. Není to moc. To se bude říkat. Mohlo by být víc. Jo, takže tohle to nějakým způsobem aspoň musím teda zaťukat, že aspoň tohle. A za to jsem mu samozřejmě hrozně vděčnej. Ale říkám, no, není tam jako klub, který by přímo platil. Ty kluci si na sebe většinou musí nějakým způsobem vydělávat sám tou reklamou. Právě dneska jsou hrozně důležitý ty sociální sítě a tak dále. Takže mě vlastně podpoříte tím, že se na to YouTube budete podívat, dáte mi nějakým způsobem odběr nebo like. Tady taky samozřejmě. A na Instagramu malej toník. To si musí, jako malej toník. Instagram malej toník. Jako když se člověk na Tondu podívá, tak jako malej toník, to je první, co člověka napadne. Jo. A to vzniklo tak, protože hele, můj táta je taky Tonda. Aha. A já mám syna a to je taky Tonda. Jo, takhle. Jo? A když jsem byl malej, tak jsem běhal po té vesnici. Aha. A prostě můj táta byl velký Tonda a aby to rozlišovali, tak říkali prostě to je malej toník. Jasně. Takže od té doby mi to zůstalo, když jsem si to jako dělal, tak jsem vždycky malej toník. No. Jasně. Takže Instagram malej toník. A ty si mi sebral otázku, protože já jsem samozřejmě koukal na tvůj Instagram a ty jsi jako fakt narachanej, tak mě napadlo i jak zháníš oblečení. A ty si mi na to odpověděl vlastně, že je teda přímo specializovaná firma, která, když prostě někdo fakt... To je tréninkový oblečení, ale klasické oblečení, jako ještě nejsem tak velký naštěstí, mě to teda štve. Fakt, jo. ale ještě klasická konfekční velikost 2XL, 3XL, nebo dejme tomu, jako jsou kluci mnohem větší, jo. Jako, fakt nepatřím úplně k těm největším kulturistům. No a ty se oblíkají jak teda? No, jako to už je problém, ne? Docela. Ono existuje i jakoby dost takových kulturistických značek, jako je, dejme tomu třeba i Gasp nebo takhle, tak který ta velikost je trošku jiná a dají se tam sehnat oblečení fakt veliký. Jasně, že máš prostě větší paže, nebo že to vykrojení je trošku braný jako na kulturistiku. Jo. Takže dá se sehnat. No. Super. Dá se to skloubit s prací. Mně třeba jedna věc, protože je mi jasný, že prostě ty určitě dbáš na stravu, dbáš na to, aby všechno v tvém těle probíhalo tak, jak má. A k tomu je potřeba se dobře vyspat. A teď zrovna těch 24 hodin jakoby ve službě ještě, a je to vždycky jako stejný 24, vždycky od 8 do 8, od 6 do 6, nebo je to po každý jinak? Stejný, tak aspoň, že tak, ale ta pravidelnost jako dostává trošku jako na zadek, jako jo, a zrovna to si myslím, že ten spánek je k tomu potřeba, nebo... No, je, ale člověk se to vždycky snaží udělat tak, jak může, no, v tu danou chvíli prostě. Prostě když mě vytáhnou v noci na nějaký výjezd, tak se to pak snažím buď dospat druhý den, anebo to člověk prostě nějak udělá. No. Není to samozřejmě, nikdy to nejsou ty podmínky, málo kdy jsou úplně ideální. Nemůžu si dovolit mít úplně ideální podmínky, to bych musel, nevím co dělat. Jenom tu kulturistiku potom. Jenom tu kulturistiku, no a mít toho sponzora a pak by ty začal nejkruh, protože dokud nebudeš dělat jenom kulturistiku, tak vlastně máš nějaké omezení. Jo. Nemůžeš, jo, to je jako složitý, no. Jo, to jo. Kolik času věnuješ kulturistice? Tak kulturistice se věnuje 24 hodin denně, přesně jak jsi říkal. Regenerace, spánek, jídlo,
Jo, nějakým způsobem. Takže tomu se jakoby věnuješ fakt 24 hodin denně. A teď jako vyloženě cvičení? Ale cvičení, hele, teďko v té přípravě 1,5 hodiny denně. 1,5 hodiny denně? Jsem se bál, že jsi teda i s kardiem, co se jakoby nějaký chůze na pásy nebo takhle, tak max 2 hodiny denně. Jo. A tvůj teda běžný den, pokud se nepřipravuješ na soutěž, já tady jako otázku na tu soutěž mám, my se k tomu ještě dostaneme, ale takový jako běžný den, když jako jedeš ten svůj normál. Jak to probíhá? A dejme tomu, ty teda, když nejdeš do práce, takže vstáváš brzo? Mám 2 děti. Do 12 nespím. Ne, takže většinou já stávám kolem 6-7 hodiny už automaticky tak nějak. A já vstanu, většinou mám i 2 psy, takže jdu vyvenčit psy ráno. Takže první kardio? Jo, přesně kardio, takže já si vemu psy, jdu s nima na takový výšlap tam k nám na kopeček, což je asi 3 kilometr a půl chůze do kopce. Takže... Jasně, takže to už. A předtím jíš nebo jíš až potom? Ne, já se předtím jenom tak nějak napiju a jdu prostě. Já si tím udělám i hezký hlad na tu snídani. Jasně, pak teprve jíš teda. Takže pak přijdu, jasně, udělám si snídani. A to je jako sacharidová nebo bílkoviny, tuky, nebo co tam jakoby je? Já mám tak nějak ve stravě všechno. Já musím jíst docela dost, abych udržel tu velikost a tu váhu. Takže já i mimo v sezóně a i v té přípravě jím dost. A kolik třeba kilojoule nebo kilokalorií za den dáš? Tak v objemu moje snídaně mívá i 1500 kilokalorií. 1500 kilokalorií? Jo, aha, to je 6000 kilojoulů. To nevím já to mám na kilojouly, ale počkej, a za den teda do sebe nacpeš kolik kilojoulů? No, nebo kalorií, tak v tom objemu, když se snažím fakt jíst toho jídla co nejvíc, tak jsem se teďko dostal i na 6,500 kalorií. To je 26-27 tisíc kilojoulů. To je masakr. Je to hodně jídla, no. To je 2,5krát víc než normální. Já abych přibíral, tak musím fakt hodně jíst. No, protože co jako normální člověk, který jako nedělá kulturistiku, tak má kolem těch 3000 kilokalorií denně, 2,5 až 3000 se říká, že jo, pokud neděláš nějaký sport. A já teď jsem vlastně v přípravě na 4000 hubnu. To je hustý, to je neuvěřitelné. Ale je to ono je to taky, jak to kdo dělá. Jo? Zrovna můj trenér a ten přístup k tomu je takovej mýho trenéra, že prostě jídlo je kámoš, bez jídla to nejde. Takže fakt jako jíme hodně. Ale držíš asi jako poměry, že jo? Prostě tuky, cukry, bílkoviny. Sacharidy, bílkoviny, tuky. Jasně, a to držíš v nějakém poměru. Ano. A je to nějaký pevně daný poměr, který třeba mi teďka vysypeš z hlavy? Většinou právě pracuji s tím trenérem, že mě vidí nějakým způsobem, něco si nastavíme, něco si v společné komunikaci nějakým způsobem domluvíme a to nějakou dobu držíme podle toho stanoveného cíle. Jo, když třeba chceme fakt jako nabrat novou svalovou hmotu, tak tak toho jídla je prostě víc. Aby jsem přibíral, abych přibíral kvalitně, tak zase je to nějakým způsobem kontrolovaný a nějaký ten poměr na nějakou dobu. A hlavně bílkoviny teda jakoby tam převládají, nebo je to vyrovnaný nějak aspoň trochu? Je to vyrovnaný. Ta energie není kompletně z bílkovin. Těch bílkovin člověk utráví jenom několik. Jasně, v momentě, kdy pak to přestřelí, tak to nejde. My pak chodil furt jenom na fouklej prdě. Ale není to, že by si jako úplně třeba vyloučil sacharidy a držel na nějakým úplným minimu? Ne. Já fakt v tom jídle i tak nějak i v té přípravě já tam mám furt všechno. Jenom je mezi nimi určitý poměr. Jo? A samozřejmě pak jde i o tu čistost té stravy, že to tak řeknu, čistost. Je to prostě, že v té přípravě si nezajdu do mekáče a nedám si zmrzlinu a když jsem mimo, tak si zajdu klidně s rodinou prostě na zmrzku, jo, dáme večer občas pizzu. Není to jak mega striktní. V té přípravě je to striktnější samozřejmě. A jak se to právě dá skloubit s rodinou? Takhle, pokud jsou to 2 hodiny denně i v té přípravě, zeptat jich. Tak já jsem čekal, že třeba řekne, že trávíš 6 hodin v posilovně, jo, takže ono, ne. Jako, to se asi dá skloubit, že jsou asi náročnější věci, které by jakoby se kloubily hůř. Mě zajímá jedna věc, ty soutěže. Já se přiznám, že co se týče kulturistiky, tak jsem do dneška byl úplně mimo, než jsem si dělal přípravu na tenhle rozhovor a kolega byl na mě úplně naštvaný, protože si myslel, že si dělám srandu. A mě zajímá jedna věc, u té kulturistiky, u těch soutěží, tam se hodnotí prostě výhradně ten vzhled, nebo jsou tam i nějaké věci, které musíš zvládnout, nebo ukázat nějaký výkon? O čem ty soutěže jsou? Přijdeš tam a ukážeš se, já jsem prostě nejnemakanější týpek na světě a dejte mi 100 litrů, anebo musíš prostě i něco jako ještě jako nějaká volná disciplína zaspívat? To se zařadí. Ne. Hele, kulturistika je asi jediný sport,
kde fakt se nějakým způsobem nehodnotí tvůj výkon. Na tom pódiu je každému jedno, kolik zvedneš, kolik dřepneš, kolik... Aha. Tam prostě to je fakt vizuální sport, kde se takzvaně hodnotí takový základní prvky. Zrovna, samozřejmě ono je víc těch kategorií, jo? Ale když budeme brát fakt jenom kulturistiku, tak se tam hodnotí 3 základní věci, což je vlastně objem svalu, nějaká symetrie a připravenost. Já jsem si tady udělal jako poznámku z Wikipedie a mě překvapilo teda bla, podle jednotlivých soutěžních kategorií se hodnotí mohutnost, vylísovanost svalstva, množství podkožního tuku, objem svalové hmoty, hloubka a tvrdost svalů a jejich žilnatost, symetrie, estetičnost postavy a podobně. Fakt tohle všechno se hodnotí, jo. To jako, a pro mě to fakt bylo překvapení. Já nevím, jako, jestli já jsem takhle mimo, nebo jestli spousta lidí to neví. A překvapilo mě, protože jsem pořád si myslel, jako, že na těch soutěžích jako musíš ještě, já nevím, jako, vím, že to není spěračství, to mě bylo jasný, ale myslel jsem, že je potřeba něco ukázat, že je taková jako mis, dá se říct. No, jakoby jo, ono je to taková přehlídka. Oni, chlapi ode mě v práci tomu říkají výstava psů. ale vlastně máš pravdu, jo, ono to fakt, tam prostě o ten výkon nejde. Tam ten výkon je potřeba k tomu, abys takhle vypadal. Jasně, bez toho to asi... Ale není potřeba ho tam nějakým způsobem předvádět. Tam fakt jde pak spíš o to, prostě jak ty říkáš, svalová objem, nějaká symetrie, připravenost, což je prostě množství podkožního tuku, žilnatost, tvrdost svalů. Jo? Vím, že mi nemůžeš odpovědět, protože možná na tenhle podcast bude koukat tvoje žena. Tak když tak, jestli se na to kouká, tak na vteřinku, jestli může odejít. Líbí se ti jako holky, které jsou takhle jako vyrýsovaný jako ty, nebo naopak? Hele, docela, to musím říct, a teďko to opravdu neříkám kvůli svý ženě. Samozřejmě ty holky jsou nějakým způsobem hezký, ale na té soutěži, když to vidíš na té soutěži, ty holky jsou fakt jako, není to tak mega líbivý, jo? Ono je to tak jako pěkný, protože na to koukám třeba z toho sportovního hlediska. Ale jako chlap musím říct, že se mi ty holky líbí víc, když jsou třeba v objemu a jsou trošku oplácanější, nebo... A je přesto trošku ta vrstička toho tuku. ta vrstička toho tuku, no. Chápu. A kolik utratíš za jídlo měsíčně? To je dost? Hele, já jsem to nikdy úplně přesně jako nepočítal, jo. Aha. Ale bude to určitě dost, jako dejme tomu, že dám jenom takový příklad. Teď třeba v přípravě sním třeba kilo masa denně. Kilo masa? Kuřecího asi většinou, nebo i červený si dáváš? No, mám 2 děti, takže kuřecí většinou. Kuřecí, jasně. Takže kilo masa, tyjo, počkej. Abych to měl na hovězím, tak by děti chodili v sandálích a v rozstraných tričkách. Jo, počkej, kuřecí, to je takových 1/4 kila bílkovin, ne? Jakoby v kile kuřecího. 20 až 25 gramů na 100. Může tam být těch 200 až 240. No, to je... 240. Počkej, takže ty sníš. Já tady mám otázku. Kolik bílkovin denně sníš a pokud ty říkáš, že už tam máš jako kilo masa, což se bavíme o 1/4 kilo bílkovin, tak to mám ve 3 jídlech. A to není, a teď ještě jíš jiný, takže kolik máš třeba jako 300 gramů bílkovin třeba denně? Teď osobně mám 450. 450? Na den. To není možný. A kolik k tomu sacharidů? Teďko 350, 400. 350. A tuky, dovolíš si tuky asi? 100, to je hodně málo. 80, 100 gramů. No ale zase, když to vymeš tou energetickou hodnotou, tak ten tuk má větší energetickou hodnotu. Jednou tolik, že jo, oproti těm ostatním. Ale to je teď, protože se připravuješ asi na tu soutěž. Ano, na tu soutěž. A normálně by to bylo třeba v jakých hodnotách? No pak normálně, tam jde o to, že v tom mimo sezónu se snažím to tělo spíš rozjídat, tak je to ještě víc. Ale ty bílkoviny zrovna ne. Tam právě je to, že v tu mimo sezónu ty bílkoviny buď nechávám, nebo lehce ubírám, protože je tam pak tolik jídla, že už je problémy utrávit. Jasně. Ale dostal jsem se, dejme tomu teďko na nějakých 800 gramů sacharidů a k tomu třeba 120 až 150 gramů tuku. No. Denně. Tyjo, takže to máš 400 gramů bílkovin, prosím tě. A kolik ještě teda zvládneš k tomu proteinu denně? Ty už jsi mi odpověděl, já jsem tady měl otázku, že tě čeká soutěž, jak se připravuješ, ale to jsou teda 2 hodiny denně ve fitku
a tady tyhle ty šílený množství bílkovin, který jako neznám nikoho, kdo by do sebe dostal 400 gramů bílkovin denně, to jsi asi první, s kým se, jako to je, pro mě to úplně nepředstavitelné. No ono je to tím, že vlastně čím víc máš svalové hmoty, tak tím si můžeš, bych řekl, potom víc dovolit jíst těch bílkovin. Jo? Tedy by si teď začal cvičit a začal bys jíst 400 gramů bílkovin, tak bys to prostě, tvoje tělo by to neutáhlo. Co by se stalo? Nejspíš bys si měl hodně průjem a hodně bys byl plynatej a unavený asi, že jo? Hodně, no, za chvilku bys to vzdal. Pak jsem se chtěl zeptat na jídelníček mimo soutěž, to už jsi mi taky řekl, co ty a alkohol? My se moc neznáme. Ne? Jsi úplný abstinent nebo ne, jako skladničku? Nejsem. Já nejsem člověk, který se chodí jako extrémně opít. Já měl jsem teda v posledních letech pár těch, že jsem se opil hodně. A pak to většinou hodně blbě dávám, takže to jak nepiju, tak nemám ten trénink. Ale nejsi úplný abstinent, že by si se zakázal. Já si jako rád dám pivo. Fakt nejsem v té přípravě, tak když něco třeba dělám na zahradě, dělám dřevo nebo plot, cokoliv, prostě nějakou činnost, tak si k tomu klidně to pivko otevřu. To hned spálíš, ne? No samozřejmě, takže to většinou. Jasně. Kromě alkoholu, který teda není úplně jakoby něco, co bys, jako asi si umím představit, že jako kdyby si prostě nebo před soutěží, asi to úplně vynecháváš. Jo. A teď úplně teda bavíme se mimo tu soutěž, mimo přípravu, co si třeba jako neodpustíš, co je jakože, anebo i v té přípravě, jako je nějaký jídlo, že prostě třeba zmrzliná čokoláda nebo něco, co prostě. A teď asi možná bude koukat i tvůj trenér, takže to nemůžeš říct. Můžu. Můžeš, jo? Můžu, protože teď jsme tak domluvený, že můžu, ale ne. Asi nemám jakože to. Já fakt jako už za ty roky, co to dělám, vlastně dejme tomu, že závodím od nějakého roku 2016-15. Jasně, 8 let. No, tak za ty roky jsem závodil vlastně skoro každou sezónu, kromě jedné, kde jsem si blbostí zlomil ruku. Ale od té doby prostě už jsem si na to tak navyk, že fakt nemám, že bych musel si tu zmrzlinu dát, musel si tu čokoládu dát. Už to tělo je tak naučený, že mám ty svoje jídla, už se na to prostě těším a nepotřebuji ani, když nemám tu sezónu, nemám tu přípravu, tak nepotřebuji za každou cenu jít a dát si tu pizzu prostě. Fakt si to dám, občas na to mám chuť a kolikrát si to ani nedám, že prostě. Tak to obdivuju, to teda obdivuju. Takže ty jako přecházíš otázky, jo? To není fér. Já tady mám otázku, ale ty už jsi na ní odpověděl. Máš někdy chuť se na všechno vykašlat a druhý den si říct, hele, já už to nedávám, to na ten jídelníček, já zítra prostě chci žrát jako to čuně a evidentně jako ne. Teda. Hele, není to jídelníčkem, ale občas tyhle ty stavy mám samozřejmě. Asi jako každý prostě blbej den, jo, teď to jde blbě, člověk má třeba pocit, že mu to nejde tak, jak by chtěl. Do toho nějaký problémy, nějaký stresy okolo a tak dále. Třeba, dejme tomu, v těch posledních týdnech před soutěží, jak už je to tělo vystresovaný a bez toho tuku nepracuje správně, tak je člověk náchylnější k tomu stresu, bych řekl. A stávají se mi tam věci a furt se to nabaluje a pak prostě to dojde do bodu, kdy blbost. Spadne mi krabička s jídlem a jsem v koncích prostě, jo? Jasně, chápu. Najednou prostě úplně, a máš chuť to je ta poslední kapka. Prostě vysrat, přesně, to je ta poslední kapka, a takže stává se to. Ale nepodlehneš tomu teda, předpokládám. Vyspím se a druhý den. Fakt, jo. Máš vůli, to je, jako to fakt obdivuju. Mě by zajímala jedna věc. Teď jsi prostě v top stavu, jsi na špici, dá se říct. Skončí soutěž a ty bys začal fungovat, řekněme, jako normálně. A teď nemyslím jako, že bys si začal prostě jíst hamburgery, hranolky a pít sladkou kolu a vykašlat se na cvičení. Bavím se o tom, že by si, já nevím, dával 2x týdně kardio a jet by si, řekněme, těch 12 nebo 12 000 kJ, takže nějaký 3000 kilokalorií a dal by si ten poměr, já nevím, plácnu. 150 bílkoviny, 200 sacharidy a 80 třeba. Vím, jak to myslíš. A jedl by si tohle, což jako není jako špatný, jo? Tohle jídelníček pro většinu lidí, kdyby dodržoval, nebo kdybych to dodržoval já, tak jako zhubnu poměrně rychle. Ale pro tebe by to byla asi jako, jak by to dopadlo s tvým tělem? Já bych taky zhubnul. Jo? Já bych zhubnul hodně svalových hmoty. A myslím, že by se to jako ustálilo na něčem funkčním, že by to i pro mě nebylo třeba tak zatěžující, jo? Protože pak s mojí vejškou 176 cm, když už pak mám přes 110 kg, tak už se člověk cítí jako obézní, dejme tomu. Jo. A to jsou kluci, co mají s mojí vejškou 130 kg. Jo, takže
je to prostě přítěž pro to tělo, je to znát, v normálním životě je to znát, jo. Já furt říkám, kulturista je takový obézní člověk prostě, jo. On je to takový sportovní auto. Jo, hrozně moc to žere a je to totálně nepraktický. Fakt, jo. Ale jako asi jsou situace, kdy si to třeba při práci hodí, ne? Jakože sílu máš, to pokládám. Jo, jako sílu mám, takže v určitých se to hodí, ale je to zase... I kondičku určitě budeš mít vytrvalost. Takhle v přípravě tu kondičku celkem mám, takhle to je docela dobrý, ale když jsem pak mimo přípravu v tom objemu a fakt jako tam ty kondičky pak už tolik není, tam se fakt snažím co nejvíc nabrat, takže i omezit ten pohyb nějakým způsobem. Fakt. No, tak že jo, protože s tím kardiem zase spálíš ty kalorie, takže já pak kardio nedělám a snažím se, nebo třeba jenom malinko, dělám ho míň, ale ne tolik, abych si tím získával nějakou fízu. Takže do toho ještě jíš hromady jídla a vážíš mnohem víc, takže potom samozřejmě se cítíš jako obézní člověk a když seš hasič a potřebuješ pak někde prolíst a seš trošku víc široký, taky to není úplně skvělý. Ale není to úplně někdy k zahození, někdy ta síla potřeba. No. To věřím. Já teda obdivuju tu tvoji výdrž, jo, protože jako já s váhou strašně kolísám neustále. Já teda jako nemám ambice dělat kulturistiku, mě spíš jde o to, abych tady byl nejenom do 55 a nevypadal v 57 jako Rittik. A já mám prostě problém s tím, že přesně mě něco rozhodí a já nemám tu vůli na rozdíl od tebe, že bych si řekl, hele, teď jsem prostě tady na sobě nějakým způsobem prostě 6 týdnů makal, teď to nezahodím. Ne, já to zahodím, jo. já to fakt zahodím, jo, jako jo. Takže mě se podařilo zhubnout 25 kg asi za 7 měsíců. To je dobrý. Jo, to bylo dobrý. Ale pak přišla nemoc, já jsem stoupil 10 a teď s tím jako strašně zase bojuju. Jako já říkám, já nemám ambice, žádný sportovní, jde jenom o to, abych se nezadýchal jako po nějakým 10. patře. Že mě třeba hrozně baví chodit po schodech. Jo? A pak mě samotného naštve, že se jako zadýchám. Jo? A mám tady poslední otázku. Kdo je tvůj největší vzor a proč zrovna Arnold Schwarzenegger? Tak Arnold je dobrý, ale nikdy to nebyl můj extrémní vzor, i když jsem na jeho filmech de facto vyrostl, že jo. Ale ne, Arnie to není. Já třeba koho mám za vzor? Kulturista, který žije v Americe, ale je nějakým způsobem z Walesu, je to Angličan, když to tak řeknu. Je to Flex Lewis, 7násobný mistr Olympie a je to z důvodu toho, vlastně jak celkově působí, jak je to prostě, já ho teda osobně neznám, ale jak na mě působí, co vyhrál, jak vypadá, dejme tomu, jak se zlepšil, kam se dostal, a jak působí jako člověk i na sociálních sítích, jo? Že prostě fakt má rodinu, buduje si nějakým způsobem biznis, ještě do toho jel kulturistiku, dostal se fakt až na vrchol, dejme tomu, a líbí se mi to jeho postoj k věcem, jakoby ke stravování, k cvičení prostě. Takže Arnold to není, jo? Arnold to není. Ale Arnie taky skvělý. Teď jsem viděl na Netflixu ten jeho a musím říct, že to je skvělý. Jo. Jako ta jeho vůle, to je to, co mě jako na lidech, jako vždycky co mě zaujme třeba na lidech, jako je Schwarzenegger. Já jsem teda nikdy nebyl jeho fanoušek. Že mě už jako děsil, jo. Mě už vyšlo, že to je moc, když jsem byl dítě. Teď já nevím, v těch 80. letech on na těch plakátech vycínil ty svoje zuby. Říkám, co to je. Jo. Ale pak jako když jsem se o něm dozvěděl jako v dospělosti víc, tak musím říct, jako, že ta jeho touha dostat se někam, jakým způsobem pracoval třeba i na tom přízvuku, jo? Že vlastně oni ho nechtěli obsazovat ve filmech, protože on měl ten rakouský nebo německý přízvuk. A on furt šel, prostě mu furt někdo házel. On měl furt v hlavě ten plán svůj. Přesně, to je geniální, to je prostě úžasný. On prostě neměl jiný plán, on prostě měl plán, představoval si to v hlavě, jak to udělá a furt potom šel. Jako bylo to skvělý, já neříkám, že nějakým způsobem nejsem jeho fanoušek. Určitě tohle se mi na něm hrozně líbí, ta cílevědomost neskutečná. Přesně. Jo. A to s tím plánem B, to je asi jeho hláška. Nevěděl jsem právě, kdo to řekl a teď možná děkuju, takže to byl asi Arnold, že když máš plán B, tak nikdy nedáš do plánu A úplně všechno. Je to možný. Protože vždycky si řekneš, hele, na Netflixu říkám, je teď skvělej ten o něm ten dokument. Jo. A tam si myslím, že to i bude, že to. Myslím, že jo, že to tam to. Já se ještě dovolím poslední otázku. Kdo to jako hodnotí? Jsou to nějaký na těch soutěžích? Já nad tím pořád přemýšlím.
Jsou to nějaký jako objektivní, že vás jako změří, nebo řeknou, hele, já neumím si představit, nebo prostě tam sedí 5 ženských, nebo 5 chlapů, jo, nebo 5 kulturistů, 5 bývalých kulturistů, nebo tam sedí, jako, co to je za lidi a co konkrétně můžou a nemůžou hodnotit? A jsou to takzvaný rozhodčí, jako ve sportu. A jsou to kulturisti bývalí, jako jsou to lidi, některý z nich jsou bývalí kulturisti. Docela dost jich bývá bývalých kulturistů. No, jako s většinou to bývá bývalý kulturista. Takže ví, o co jde. A přesně, ten člověk se v tom musí nějakým způsobem vyvovat, ví, o co jde, projde nějakým zaškolením, dostane nějaký certifikát za to, že může být rozhodčí na těchto soutěžích a potom se to jakoby hodnotí, jo. Není to tak úplně, že oni vlastně udělujou body, když to tak řeknu, jo. Udělujou body a ty body se pak nějakým způsobem sčítají a je to takový to, že potom oni udělujou body, takže to, co se jim nejvíc líbí, ten, co je nejvíc to, tak tomu dají bodu nejmíň. Jo? Nejmíň. Ono se to pak nějak sčítá a pak když se to vidí na té koncové tak vidíš, kolik máš těch bodů. Jakoby, jo? To potom... A čím méně, tím líp teda. Ano, čím méně. Ale není to, jako nikdo vás nepřeměřuje. Ne, tam není, že není to potom, že by třeba si jako tam ukázal bice. To je všechno vlastně o optickém dojmu nějakým způsobem. Jo? A nebylo by lepší, že tam byli ženský? Taková optika. Jo, jakože by tam sedělo 5 jako ženských a říkali, ale to je a oni tam jsou některý ženský. Jo, nejsou to vždycky jenom chlapy. Jo, ale říkám, ono se tam neposuzuje žádný jako sex appeal, jo? Když se na to fakt podíváš potom jako ze sportovního hlediska, když na to koukáš, tak pak jako vidíš ty a není to jako ten má hezký vlasy a tento. Na to jsou jiný kategorie, jo? Oni jsou i takzvaný podkategorie, který se jako už nejsou tak starý, dejme tomu jako kulturistika. A jmenuje se to, dejme tomu třeba men's physique. Jo? Tam přijde kluk v klaťase, který chvíli cvičí, bere se nějaký jeho poměr, pás, ramena, dejme tomu, ale i celkový vzhled. Jo, jak vypadá. Tam už to jako fakt je soutěž krásy. Jo. A je to taková soutěž pak tam už jenom to zpívání a ta volná disciplína, promenáda v plavkách. Přesně. To je taková promenáda v plavkách. Jo, takhle, jasně. A pak tam jsou bikiny, kde to je taky promenáda v plavkách, jo, že prostě to jsou prostě ženský, který taky, nejsou to kulturistky, ale jsou to bikiny takzvaně a to jsou prostě holky, který nechtějí vypadat jako kulturistky. Jasně. A zachycuje se tam ta ženskost přesně, ta krása, ta symetrie a de facto pro tebe to může znít jako mis. Ne, no právě, jako u té kulturistiky, takhle jak jsi mi to popsal, jak jsem se tam našel na ty Wikipedii, tak jako chápu, byť mě by tam teda jako asi štvalo, že tam není jako nějaký kritérium pevně daný, jo? Že prostě je to 5 nějakých lidí, kteří jako řeknou, ale jo, jako, je to přesně, je to, že když skočí někdo na lyžích, tak je to 106,2 a ten do vás a ten doskočí, jasně. No tak jako je druhej, ale jako je to objektivní sport, ano. Jo, a tady, a teďka, když to ještě posouváš tady do toho jako do té soutěže krásy, tak tam už to přijde úplně. Jako. Ale je to tak prostě, no. Jo, je to prostě fakt komu se co líbí, takže nesmíš být z toho pak úplně zklamanej, když... No jasně, jo. No, ale ty na to makáš ty dny a pak tam prostě sedí někdo a řekne, no, to se mi nelíbí. Ale to má takový nepříjemný pohled, ten kluk. Jo. Hele, a tenhle byl u nás. Viděl jsi, jak čuměl, to dám hodně bodů. A tenhle ten byl u nás a neuhasil ten vagón. Jo. Já mu to tam sežrám. Jo, tak teď máš za to. Protože mě minule naštval. No, ale jako můžou se potkat, že jo, jako já nevím, to nemusí být, že jo, hasič, to může být, já nevím. Jo, tak ty si mi prodal to auto, jo, ty. Ale ono tohle může být, ale ve více sportu, když to máš. Může prostě být rozhodčí ve fotbale a tenkrát jsem tamhle v Sokolově dostal pokutu. Tak pojď, já jdu pískat Sokolov. Jo. Ne, krasobruslení, ne balet. No. Tam je to podobný v krasobruslení, ano, tam je to taky, tam jsou taky body. Přemýšlím, jestli ještě nějaký jiný sport, jinak jako je to vždycky čas, nebo nějaká vzdálenost, nebo něco. Krasobruslení je to zase výkon, že jo? On prostě je tamhle, nevím, trojitej axel. Jo, opravdu to otočil 3krát na 10 bodů, jo? Víš, jak to myslím, jo? Tady to je prostě fakt tak, že tenhle ten biceps se mi líbí víc, tenhle ten postoj je lepší, tohle je symetričtější, dobře, dám mu takhle. Jo, proto říkám, ono někdy opravdu, když pak přijdeš na soutěž, kde je hezky obsazená a ty kulturisti je tam jeden vedle druhej, prostě všichni skvělí, vypadají skvěle, takže se to nedá hodnotit, když pak vidíš, že ti někdo řekne, hele, já jsem skončil první a jsem prostě dobrý, jo. Tam prostě fakt pak ještě podle toho, jaká ta soutěž je, že jo. Protože ta nejvyšší soutěž v kulturistice, která je, není třeba mistrovství světa. Jo? Ne. Protože je tam mistrovství světa, ale de facto mistrovství světa v kulturistice je v amatérech, když to tak řeknu.
Jo? Když se dostaneš do profi, tak tam už není mistrovství světa, ale třeba v té takový ta úplně nejhlavnější a největší soutěž, kam se snaží kdokoliv dostat, je Mr. Olympie. Proto Arnold je 7krát Mr. Olympie. Jo, takhle. Stejně jako ten, jak jsi říkal to jméno? Jako Flex Lewis. A ten je taky 7krát. Akorát Flex Lewis je v kategorii, ona se ještě rozděluje na 2 kategorie, což je 212 liber do 212 liber a nad 212 liber. Ono to takhle teda nebylo vždycky, ale většinou to tak je. Je to 96 kg. Jo, jsem taky spočítat, děkuju. takže prostě on není moc vysoký, zrovna ten Flex Lewis, takže vypadal hezky i v těch 212 librách, ale takže vlastně soutěž Mr. Olympie je nejvíc, co může být. Jo? Není to mistrovství světa. Když řekneš, že jsi mistr světa, tak prostě je to takový jako... jako není, ono, furt je to mistrovství světa a je tam celý svět a většinou je to taky nabitý. Ty mistrovství jsou taky nabitý. Jo? Akorát jsou prostě tak jako, že to... No, není to... Prostě mistr Olympie je víc. No. Super. Moc děkuju za vysvětlení, protože, jak říkám, hele, já jsem fakt neměl o tomhle ani potuchy, takže ono vždycky, když si jako dělám přípravu na nějaký podcast, tak já se aspoň o tom tématu, jsem taky nějak spojí s tvým jménem, jo, protože že to ne je téma. a Tonda byl dnešní téma dnešního podcastu. Takže moc děkuju, že jsi přišel, že jsi mi to vysvětlil. Já díky, že jsem mohl přijít. Já jsem fakt rád, jo, protože prostě hrozně rád natáčím v tomhle studiu. Ne vždycky se podaří natáčet tady, takže jsem rád, když se nám to podaří tady, protože přijde mi to fajn. Tady máme výhled, tamhle jsou Krušní hory a tamhle to nahoře, to, co vidíš úplně, tak to je Klínovec. Jo, tady je výhled na Klínovec, tady pod náma jsou Alžbětiny lázně. Takže díky, že jsi přišel, vy nezapomeňte dát odběr i na Tondův Instagram, Malej Tonda. Malej Toník. A samozřejmě budu dát i za odběr na mém hlavním kanále Pan Plešatý, samozřejmě každou středu, každou neděli recenze hotelu a teď nově každý týden jeden díl podcastu. Mějte se krásně, ještě jednou díky. Koukal jsem teďko, protože mám v plánu v pátek jedu s rodinou do Chorvatska. Fakt? Tak jsem koukal. Hodilo se mi to. A kam jedeš? Ale jedu kousek od Rovny. Jmenuje se to Mobile House Polari, ten kemp je takový dětský. Jasně. S různýma bazénkama. Super. Jsme tam minulý rok. Tak jo, tak si užijte dovolenou, vy se mějte krásně a zase někdy. Ahoj. Ahoj.